Kdybys mohl vzít na večeři jakoukoliv celebritu, koho bys pozval? Královnu Alžbětu. Nejoblíbenější basketbalista všech dob? Kobe Bryant. Co bys dělal, kdybys nehrál basket? Byl astronaut. Na co by se zeptal reprezentačního trenéra Ginsburga? Proč mě ještě nepozval na sraz? Uměl jsi dřív mluvit nebo chodit? Chodit. Blok nebo asistence? Pořádný blok. FC Barcelona nebo Real Madrid? Real. Oblíbené slovo v cizím jazyku? Kaký běhlaut. Sladký nebo slaný? Slaný. DC nebo Marvel? Marvel. A kde se vidíš za 10 let? V Bílém domě.